Už je natáčím. Už máme tady děmony. Kam jedeš, Léňo? Na Koupit si nový šaty, hele, jako. Ne, máme zítra vánoční párty. Českou a slovenskou. Hele, přišel ti kluk. To je invaze tady. Celý barák prostě český. Dneska tady byl nějaký asijský protest. Celá ulice jela. A další. Který chceš? Nevím, nemůžu se rozhodnout. Ještě nejsem narválovaná. To nikomu vůbec nevadí. Dneska jsem snědla půl kilo banán. Snídaní. To ještě bude pokračovat, jako. Tebe, to ještě dojedu krývej. Ale už jsme doma. Teda dole. To je skvělý kluk, Já to nenechám uchýt. Životního. Tak. A důvod, proč točíme tohle video je, protože je dneska hnusně. Jako fakt hnusně, koukejte, lidi mají normálně i mikino nějaký. Ale ono není zase taková zima, jak jsem No, čekala. jako, není zima, no. Možná slíknu můžu. Teď mají lidi žabky pořád, oni jsou úplně magoři. Tady nejsme v Sydney, tady jsme v Hongkongu. Jo, tohle je Hongkong, abyste věděli. No. Ale další. Nebudou vyzastoupit. Tamhle to je ještě důkaz toho protestu. Nevím, no, asi byl nějaký protest. Teď jsme v čínské čtvrti, no. Tady bydlíme. Hele, další. Počkej, tady bydlíme. Tady v tom, hele, monorail. Tak to asi moc neuvidíte. Jo, tady v tom mrakodrapu bydlíme. Tady to samé čísla. Čínská čtvrť. Musím zkázat svýmu nejlepšímu kamarádovi Ajovi, že by se mu tady hrozně líbilo, jako tady je plno vězví. Koho? Vězví. Toho on pochopí. Dobře. Ale první bílé. Jo, hele, bílý. Tady prodávají agi. Tady si budeme koupit chlupáče. Tady si budeme koupit boty. A už taky už začínou ty nástupy. Tady to je parádní. Dneska to je snad poprvé, co jsem tady vytáhla bundu. Ale jako za 4. prosince. 4. prosince, no, jak začíná zima. Musím držet s váma. Už přituhlo. Chci si koupit červený sexy šaty a zítra. S botama na platformě. Co si chceš koupit ty, Léňo? Ty šaty nějaký. Možná červený to bude hodný na Vánoce párty. Já myslím, že mě jako nějaký čepičky. Čepičky by se mohly červený. To hodně kýčovitýho, jako všechno tady. Jenže já mám obavu, aby tam pak dost lidí nepřišlo v sandálkách s ponožkama. Přece jenom je to, že... Zapomínejme, že to je česká párty. Docela pouze. Ukaž nám, co mají za mikinu. Moji kamarádi dobře znají. Jsem se ještě nepozvracela. Hele, hledně babička. Hello, Kitty deštník. Welcome to Hong Kong. Ale to taky bylo. A oni mají hrozně dobrý auta, hrozně dobrou životní úroveň tady. Jako tady mě asi... Nás to nejvíce jde, protože oni se tady mají hrozně dobře. Ale dáme nějaký běží. Lepší byla boxerka. Už nám asi důvod právě toho, jak nám zažlout bazén normálně. Voda v bazénu zažloutla. Čím to asi bude? Jdeme. Já nevím. Jdeme. Brusel. No ne. Teď máme zelenou. Leňa v Hongkongu. Ta asi nebyla pravá. Měla kabelku Louis Vuitton. Ale je hongkongský centrum normálně.
Nějaký čínský kovboj. Zamávám. Máme zaber čínské znaky. Jo, to znamená asi market. Ahoj kluci. Já bych někoho chtěla jako zapojit do rozhovoru. Dáme si snídaně. Jsme dneska snídali v 12:30. Snídala, ale zmrznu jenom. To jsme se probudili. Hele, tady žerou. A vím, že kouká do pusy firma. Mě perokoleje. A dneska se cítíme jak po neskutečné Hele, kávě. tady je ten klasický krám, jak říkal Aleš, že by to chtěl jeho táta domů všechno. Kuk. To koupíme za $2 nabídku. To byl klasický kýč. Hele. Ahoj. Hi. To bude dobrý. Ještě někoho zapojíme, ne? Do rozhovoru. Teď Ale to po- není nějak složitý se zapojit do rozhovoru. Pořád Teď ty to si sedneš autobuse a začnu se to po lidi bavit. Pořád ty to šlapem. Hi. Tyve, tady jsou všude ty nápisy. Další kluce. Naši kluci. Nevím, nesmíme zklamat i v tom výtahu, co potkáváme teda. Jo, naše ctětala. Tak tohle už je fakt síla. Bílý chlap a má žlutýho kluka. Kdo by to chtěl? Řekněte. A já nejsem rasista. Ale já koukám. Aj. Léňa s rodinkou. No. Tady už bude Aby tady si jako tady lidi, jako víš co, Sydney se říká, jak je multikulturní, ale tady je vlastně Hongkong a tam žije pár bělochů. Jsme tady úplně utlačovaný. úplně Ale měli bychom ještě rychle jít. Máme červenou. Tak ještě rychle půjdeme. Jako ty boty fakt přepískla teda. Červený. Oni tady víc lidí to přepíská. Ale určitě to není tak hrozný jako český sam.